Takže bez otázky, já zapínám stopky a můžete. Nebavme se prosím pouze o jižních Čechách, protože myslím si, že to je celorepubliková záležitost. Vraťme se společně do roku 89, kdy Československo mělo majetek 2 miliony korun na občana, byli jsme soběstační, byli jsme například nejvyšší vývozci tramvají, zbraní a veškeré další techniky. Podívejme se do současnosti. Z majetku už krást příliš nelze, ten tady žádný není, proto se krade z regionálních fondů, z předražených zakázek, to je dnešní biznis. My máme nejdražší dálnice na světě, jedny z nejvyšších daní, nejpozději chodíme do důchodu, musíme tedy být jednou z nejbohatších zemí a místo toho máme dluh 150 000 korun na občana, nejsme soběstační v ničem. Za toto všechno by měly být současné vlády, bez rozdílu stran, ať je to ODS nebo ČSSD, hnáni před soud a trestáni za vlastizradu. K tomuto může přispět systém přímé demokracie švýcarského typu, který se jako strana Volte pravý blok snažíme dlouhodobě prosadit. Tento systém funguje na bázi občanských referend, které jsou rozdělené na obce, kraje a stát, ve kterých jednotliví občané berou moc politikům a sami rozhodují o jednotlivých zakázkách. Je, myslím, na čase, aby jsme se opět stali hrdými Čechy a rozhodovali o své budoucnosti sami a nikoliv, aby o nás rozhodovalo pár skorumpovaných a podplacených anonymních úředníků.